Pověsíme. Jednoho dobrovolníka držáka. Ne, já to podržím. A pak to tam brete. Domů to nebere. Se nacházíme před pamětní deskou podporyšeka Josefa Grigora. Táty Gardy. Jaroš byl v té době v Montmarí a jeho tatínek od Korýtech postupoval přes Zápřek, přes Ruskou ulici, přes ulici Šalamounovou, přes dnešní 28. října, zabočil jsem na nádraží a tady projel jako první v podstatě směrem k radnici. No, ta ulice se nejmenovala 30. dubna, jmenovala se jinak, ale na památku vlastně toho osvobození ta ulice se přejmenovala na ulici 30. dubna. No. Tatínek tady bohužel pocházel z Volíně, nikdy v životě v Ostravě nebyl. Každý správný velitel tanku musí vědět, kde je, tak se chtěl rozhlídnout a bohužel stalo se mu to osobní. No, tady z těch střech naproti, v podstatě vlastně tam číhal snajper a bohužel se trefil a Jaroškův tatínek vlastně to odnesl svým vlastním životem. Já jsem rád, že tady dneska můžeme být. Nikdy předtím jsme to nějak nedělali, je to letos podruhé. A jsem rád, že letos opět je tady s náma Jarda. Já bych teď poprosil Jardu, aby zavěsil svůj věnec na počest chlapce.